Čekám za tmavých stien, neviem, či je noc, či deň. Za tebou démoni v mojej hlave chcú ísť za tebou. Pozerajú sa práve, že idem za tebou. Dobre, takže čaute, vítajte, chcem vás privítať pri ďalšej časti. Dneska to bude trošku špeciál o Legii a je tu môj dlhoročný priateľ, s ktorým som prežil veľa vo francúzskej Guajane. A je to vlastne vyslúžilec, legionár. 1993-2008. Takže to je koľko? 15 rokov? Konec, nebo jak jsme se znali? Celkovo koľko si bol ty? Já 15 a 8 měsíců. Ty kokos, to si poťahol pekne. 2008. pěkné. Začalo to tak nevinně. A my jsme vlastně se znali v roku 93 Až 5. až 95, no. No tak, Potom jenom se omlouvám, že jsem se nějak tady nakazil, tak mám takový divný hlas, tak... po včerajšku kokos, víš? Ne, to bacili jsme potkali na cestě, kajsi kurva. Takže Rudo Deduch, kaprál šéf, a môžeme sa teda začať pýtať. Rudko, čo ťa napadlo vlastne ísť do Legie? Začalo to tak nevinně. V hospodě v Chropini u Ječmínka. Přišel od dobrýho kámoša, jeho bracha přišel z basy a donesl taky reklamní letáček, co se týče cizinecké legie. Vyděláš prachy, cestuješ, to byl takový námět, ale že by mě táhla nějak armáda, se říct nedá, ale když někomu ukážeš prachy, tak se Jasné. dojde tento, že? Tak jsme se v 92. to jsem měl ještě 17 roku, to jsme zkoušeli poprvé do legie. Byli jsme 4 kámoši, ale byli jsme tak, že 2 jsme měli 17 a 2 měli 18. My jsme přišli k hranicím, tam jsme si vodili markou, penízem bývalým německého státu, kdo s kým pojede. No ale akorát, že ta marka tak špatně spadla, že bylo tak, že byl jeden, měl 17, 18. 17, 18 a pak jsme si vodili markou, kdo bude stopovat první. Tak to vyšlo na nás a my jsme jeli do Štrasburku. Šli jsme na hotel, protože jsme přijeli pozdě večer a šli jsme na to centrum náborového střediska. No jenže já jsem, kámoš, ten, co měl 18, dal pasport, prý OK, může žít. Pak přišla řada na mě a vy máte 17, ne, zpátky. Tak ten kámoš, co byl se mnou, tak říkal, nechám tě jet na zpátky do Česka, tak pojedu s tebou a až budeš mít 18, tak pojedeme potom spolu. No a ti dva kámoši, ti druzí, jim zastavil nějaký Čech, co byl ve Švýcarsku, tak on je vzal k sobě dom, k rodině a potom jim zaplatil vlak do Marseille, ne? Hej. Ale oni měli to samé, že jednoho vzali, chtěli vzít a jednoho ne. Tak se vrátili oba dva zpátky spolu s týdenním opožděním a on bydlel v mojím činžáku, ne? Tak jeho mátí stres, kde je, co, že mají do školy a to a nakonec přijeli za týden a pohoda. Teďka přišla vlastně doba, kdy jsem měl 18 let a říkám, už bychom mohli jet zpátky, ne? A akorát, že ti se na to vykašlali, říkali, že už na to kašlou. Já jste si to rozmysleli. Ale já jsem měl z Ostravy tam kámoša, nebo jsem se učil v Ostravě na hornickém učilištu, že pojede se mnou, ne? Nakonec to samý. Týden před odjezdem to nějak zrušil, že nepojede. A tak jsem tam potom ještě navázal jedného, co měl chudit do legie, tak jel se mnou. Přijeli jsme do Štrasburku a to už byl rok 93, leden. Přijeli jsme do Štrasburku a jeho po 3 dnech mu zjistili kýlu, tak mu řekli, že jet si vyoperovat kýlu do Česka a potom se můžeš vrátit. Ty kokos, on tu nejaké detaily vypráva. Dobre.
Ty si došel do Legie kam? Do Štrasburgu si išiel potom? Štrasburg, to bylo tak nejbližší náborové středisko, co se týče z české strany. Potom bylo, myslím, Metz a Paříž. Tak jsem to bral, tak podle toho už jsem měl zjištěný, kde ty náborové střediska jsou a nejbližší bylo vlastně ten Štrasburg, že? Tam jsem byl 4 dní, tam dělali jenom zdravotní testy, jestli máš zuby dobrý, potom se dívali hlavně, jestli nemáš nějaký řezný rány, jak nějaký psychopat, jako jak se tento. Potom se udělala taká skupina 20 lidí a vlakem ze Štrasburku jsme jeli do Marseille, přestup ve vlaku a do Aubagne. Tam jsem byl 3 týdny, tam šlo o fyzické testy, psychický, potom se tam do tebe rypalo to gestapo, jako jestli tě někdo nehledá, nebo něco neudělal a takový. Když bylo všechno OK, tak potom směr Krasnodary a tam už byl takový ten výcvik 4 měsíce. To je to, čo som aj ja spomínal, že to bol vlastne taký príjimač. Ale po týdnu pobytu v tom Krasnodary, tak tě vodil na takovou farmu, tam si měsíc. A tam už je to taky z celých 4 měsíců takový dost drsný, bydlíš na také farmě staré, žádný vyhřívání, studená voda, kolikrát tě v noci budou písničky zpívat, já jsem spadl na leden, zima. Kokos, tak ja som bol furt v teple, ty kokos, ty si to nevymákol. Ja som bol furt... Ty jsi byl Však letní období, ne? No, ja som bol, na jar som tam prišiel, ne? A ja som stále chytil, lebo potom v Gujáne už máš furt teplo, vieš, takže ja som furt chytil teplo, ja som nemal ani raz zimu našťastie. Tak tam jsou výhody a nevýhody, že v tom lednu, jak říkám, ty budovy tam nebyly nějaký vytápěný, to člověk ráno vstal z toho spacáku, tak moc mu to nějak nebylo sympatický, ale potom, když pochodoval a tak se člověk zahřál a ty jsi měl zase nevýhody, že byl pobyt v teple, ale když jste pochodovali nebo běhali, zase je horko, že? Tak je no však jasné, to... No ja, takto, na tej farme, tam už podľa mňa začala tá Legia, to bolo asi najlepšie z toho. To jo, kolikrát jsem si připadal v koncentračním táboře, ne? Krátký trenky, tričko v lednu, zpívat písničky, to je takový, v 1 ráno, jakože. No jasné. Tiež som spomínal, jak makali sme celý deň na tej farme, ne? Celý deň makáš jak svinia. Potom sme mali akože školu, potom tieto pesničky, blbosti a kúkaš a 12 hodín v noci už a oni ťa nedajú spať, ty kokos. Potom kontrolujú skřínky, i když ty skřínky sme měli perfektní, ne? Trička posklány, všechno to. Ale najebaní seřanti, víš jak, oni už měli kurva v sobě něco večer po večeři a vyházeli nám skřínky, všechno to a máte na to ještě půl hodiny, to je takový... No a tam jako nedivím se, protože je to pár roků, že hodně věcí si tak možná zapomněl a snažil se vzpomenout, ale zapomněl jsi. A tam bylo akorát, jak Mile říkal, že co se týče ten marš Kepiblo, no. to je vlastně z té farmy, skončíš tu farmu a potom máš vlastně 3 dní přesun z té farmy do kasáren. Ako ukončenie farmy, no. A tam ti dají, až teprve teďka ti dají tu bílou čepicu, jak se říká, Kepiblo. No a ja som si vtedy vlastne, že až po tom celom no ale ty jsi to přehodil s tím Red Maršem. No. To je nakonec, to je týdenní pochod v horách a tak, ke ukončení celého tvého pobytu v Krasnodary. A mezi tím ještě se dělali takový, tyhle už taky tak hodně nepamatuju, ale vím, že při tím pochodu jsme dělali takový testy, jako ne, co se týče zbraní a určitých takových věcí. Jedenkrát vlastně už skončíš to Krasnodary, tak se jede zpátky do Aubagne, to je vlastně administrativní útvar, plus je tam muzika cizinecké legie. A tam si vlastně, oni tě vlastně celý tu vašu četu od prvního po toho nejhoršího
a můžeš si vybrat útvar, který chceš, který momentálně je dostupný, protože oni třeba dali, já nevím, dávám příklad jako pouze, 6 míst k parašutistům, 3 místa tankistům, k pěšákům a potom byly tam 2 zámořní útvary, to bylo Djibouti, to bylo velice dobře placené, a Guayana. Ta byla méně placená, nebo to je jako francouzský departement, jako ne? Že to není nějaká cizina. Co hlavně kluci kam chtěli jít, tak to byl ten Duzem Rep, parašutisti, ne? To byli ti, co žrali armádu. Tak. Potom bylo to, myslím si, potom bylo to Djibouti, tam byly 2 místa. Tam se jednal o Kasu zas. Potom byli asi tak Duzem Rej, ti měli hodně výjezdů, kde byly nějaké konflikty. A potom kavalerii, tankisti. Tam jsem chtěl jít já, jako jsem si vždycky přál jako jezdit s nějakou mašinou, nebo ale nakonec, říkám, taky záhul jsme tady dostali, tak jsme chtěli do civilu, ne? A ten, co nás přiřazoval k těm útvarům, řekl, Deduch, to je škoda, aby šel do civilu, protože fyzicky si... Vy ste rozmýšľali, že by ste išli do civilu? Ja som říkal, tento tam záhul, tam je to úplne... Však ja som hovoril, že vieš, najprv pred príjmačom, všetci chcem byť oné, parašutista, Duzem Rep a toto, výsadkár. A tam, keď to príjmači zistí, že ty kokos, není to sranda, že je to makačka jak svinia, potom, že tak stačí mi aj niečo iné, nemusí byť Duzem Rep. A niekto aj od civila, áno, niekto aj išiel do civilu od nás, čo sa mi zdá. Já jsem říkal civil, ne, a mi říkal, škoda, ty jsi na tím dobře fyzicky, že nemluvíš francouzsky ještě dobře, tak nejsi sám, tady je hodně lidí, tak máš výběr. Já tady mám místo pro tebe na Guajanu, zámoří. Djibouti už je konec, mám tu ještě jedno poslední místo na Guajanu. A já říkám, ty Guajana, francouzská, tam Brazílie a to. V životě jsem tam nebyl, ne? Však ještě já, dítě z komunistů, ne? Cestování maximálně, říkám, teď co nejdál ve Francii, říkám, ještě budu cestovat dál. Tak mě to trošičku mě to zalákalo a říkám, OK, tak jsem vlastně podepsal první smlouvu 5 let. Letěl jsem na Guajanu a potom jsem vlastně podkladoval, ne? Kolik? 6 měsíců půl, myslím, ne? Ty si tam bol už pol roka, potom sme došli my. Jo. No a u nás bola tlačenka do Guajany. Ja som skončil v tej tabulke nejak v strede, úplne, že v pohode. Já si myslím, podle mě, jsem taky tak nějak byl tak ve středu té tabulky. Akorát, co mi tam, nevím, francouzština mi tam trošičku moc nešla, ale to jsem tam nebyl sám. A jak říkáš, ty byl v půlce, tak to souhlasí asi tak se mnou, ne? No, tak ledva, že som sa dostal do tej Guajany, lebo tiež sa tam veľa, však tam bolo dosť Čechoslovakov a každý už si povedal, že tam je čechoslovenská mafia, choďte tam, vieš. Tak těch mafiánů tam bylo, to nebudu říkat jména, ne, ale tak... No, bolo to iné, v tej dobe tam boli vlastne chalani tam išli, ktorí tu niečo vyviedli, alebo niečo mali za sebou, vieš. Teraz tam už chodia skôr také deti, ne? Že teďka od roku tak 2000, tomu říkáme ti mladí, co chodí, oni skončí školu a nejdou do armády, ne? A my jsme začali jim říkat Coca-Cola Snickers. To nebylo jak za starých časů, ne? To říká Robo, mafiáni, zloději, jak to, zabijáci a to. Ale aj ty roky, ti lidi, co se hlásili, to byl takový průměr 24-25. A teďka to hodně kleslo, jako ne, kvůli tým mladým. Však ja vtedy som mal 20 a ja som tam bol najmladší, tý kokos, medzi nimi. Ale ty si mal tak, ne? Já jsem myslím, já jsem o rok mladší jak ty, ne? No, tak si mal 19, keď si išiel. Já jsem v čerstvých 18 let, ne? To je taky tak nevýhoda, že? Však tam přijdeš tam, bych řekl, bych řekl, že to, jak vypadalo, je tam trošku v taká vojenská polepšovna, jakože, však to byli sami grázli, tam byli a takový, ne, a však legie toho sportovci a to, ale tam kurva oni, tam se chlastalo každý večer, jako ne. No, aby ste vedeli, no, že to, tam ten chlas išiel, dobre. A jak vidí mladýho, přijde na četu, tak tě zneužívají, tam úklidy, tam to.
skoč tam koupit pivo, ale ne z jejich peněz, ale z našich, že jo. No dobre, prejdime teraz, jak som došiel ja tam, do Guajany. Tam sme sa hneď spoznali vlastne. Na tvoju rotu som išiel. No a jak tento, tak zajímavá věc, taká bych řekla i nenormální, že? V kasárnách nějaké armády máte přímo nějaký bordel se ženskýma, ne? A výhoda byla to, že všechno se mohlo psat na kredit, ne? Tam byla restaurace, občerstvení, chlast a ještě si mohl jako udělat ty svoje potřeby. Tak to většinou bylo tak, že když jsme přijeli večer někde z terénu, nějaké ty rakety a to, tak nechtělo se jít do města a to, a něco sněst, něco popít a něco pěkného na ukončení večeru, tak neměl z prachy třeba, musel, vlastně my jsme ani dřív neměli karty, bankomatky, ale my jsme měli taky jak vkladní knížky jsme měli, ne? A třeba člověk neměl u sebe prachy, ne, tak šel si tam napsal na kredit a systém kreditu dobře fungoval, ne? Povedz, jak sme zo začiatku dostávali žolt. Keď ešte neboli karty. Za mě bylo, že šel ke kapitánovi v systému, aby si to člověk představil, jak kdyby na kobereček, představil ses, čepicu, do toho kapitán ti dal prachy, dal čepicu zpět. To, co spadlo, to bylo většinou drobný a takový, tak na to člověk nesměl šát. Udělal vpravo bok, vlevo bok, tam už čekal na zaplacení kreditu toho bordelu. Vpravo bok, vlevo bok, tam už čekali z klubu kompanie, ne z klubu roty, tam jsme měli taky takový bar, tam si taky mohl napsat na kredit. Kaskuty. Svačiny a tak. Zaplatil jsi to. Potom šel pryč, jako byla řada na dalšího. Dal štěpicu a jak byl legionér deuxième classe, jako... Druhé trédy ještě. No. Druhé trédy, ale v překladu to je, myslím, vojín na český ty. Teď začal tam počítat tu výplatu a říkáš, ty už veľa nezbylo, Kuba, ne? Tak znova na kredit, ne? A išiel si na kredit. No dobré, ale v tej Guajane tam už to bolo lepšie aj finančne. To jak byl premier klas, nebo jak lidi byli kapráli, tak tam už to bylo jako finančně už lepší a je dokonce na pobyt 2 roky měl prémie 50 000 franků, což bylo v tu dobu v 93. a 5. roku bylo velice slušné, to dělalo nějakých, myslím, 250 000 korun, myslím, ne? No. A proti výplatám v Čechách v tu dobu, tak to bylo úplně super. Jako, ne? Tak hlavně my jsme prachy nepotřebovali tam na nič, len na děvky a na chlast, vieš. To bylo takový kapesný do kapse, ne? Protože ubytování zadarmo, jídlo zadarmo, co se týče daní, to jsi neplatil nic. A nemal si starost, ako mne ten život vyhovoval, popravde. A za prvé člověk měl zakázaný kupování určitých věcí, třeba jako telefony, myslím, telefony v té době ani neexistovaly. Ne. Auto si skoupit nemohl, to měl zakázaný do 5 roků. Nějaký pěkný oblečení nebo tak, to sami, protože do města když šel, tak musel ve vojenským a v civilních hadrách to pouze na dovolené, že? No, viem, že keď si niekto tam chcel bicykel kúpiť nejaký drahší, tak musel ísť na rekord. Jo, musel ke kapitánovi dostat povolení a tak, nebo. No a co se týče dovolené na Guajáně, tak moc výběr nebyl, že? Protože člověk, když měl to druhý jméno, jak se jmenoval, tak musel... Ešte to im vysvetlí, že kdo má druhé meno, kdo nemá. Ja som mal napríklad svoje meno, vieš. No ale to jsi nebyl ještě rektifikovaný, nemohl zbyt ještě, to brzo. Měl svoje jméno třeba ne, ale oficiálně si musel požádat o to. Oni sa ma pýtali, jak som bol na gestape, či nemám problém so svojím menom, ale majú mi dať nejaké druhé meno. A ja, že ne, že v pohode, že ja nemám žiadny problém, že môžem mať svoje meno. Tak mi nechali nové Robert Suša. Mě změnili kvůli armádě tam, ne? No a když jsem měl dovolenku, tak výběr tam moc nebyl, protože povolení, abych letěl do Francie, to mi nedali. Musel jsem zůstat na Guajáně a
do Brazílie je těžký se dostat na černo, ale zas bylo dobře se dostat na černo do Surinam. Surinam to je vedľa ostrov. To je bývalá holandská Guyana. A tam potřeboval pasport a víza, ne? Ale když... No my sme mali kart identity, to je všetko, čo sme mali. Vojenskou kartu to bylo povinný. A bylo třeba znát nějakého taxikáře v Kuru, který měl kontakty na hranicích se Surinam. Kuru, to je mesto v Guyane. S motorovým člunem potom týpek dostal přímo na černo k celníkům Surinam. Tam oni už byli jako známí a to, tak jim dal 200 franků. Oni je nechali jako vyjít na území Surinam. Ale musel mít pořád nějaký ten doklad, jako ne, to my jsme vždycky brali ty vojenské karty, jako ne. No a potom celníci už znali taxikáře svoje, měli ne, tak zavolali taxika, vzal tě a potom bylo asi tak, myslím, 2 hodiny cesty do hlavního města. A tam bylo super, zaprvé bylo strašně levně. No. A byl tam taky takový noční život, třeba jak v Tajsku, že? Já jsem si zmínil, já jsem měl sebou, fakt se omlouvám za ten hlas, protože kurva, já jsem si bral sebou 10 000 franků na proměnění tam na měsíc dovolenky. Já když jsem proměnil ty prachy, to je stůl takovej, tak jako peněz, ty vlastně. Já jsem chodil, já jsem ani nepočítal, kolik si beru do města. Já jsem to vždycky počítal na chrám. No dobré, potom odtiaľ si mal nejaké problémy, keď si sa chcel dostať naspäť, ne? To naspátek, to už došly prachy. A to nebylo dřív, že bankomatky a tak. To si musel na poštu, na Guyanu a mohl si vybrat prachy tam, ne? Ale už mi končila dovolenky, ne, tak já jsem tam měl jsem tam zbalil takovou číču, 19letou. A já říkám, drahoušku, půjdu vybrat prachy na Guyanu a hned se vrátím, ne. Tak ona vzala na kredit taxi k hranicím, vzala na kredit toho Indiana s tím motorovým člunem. A samozřejmě já už jsem se nevrátil, že tak bylo to špatný, ale jinčí východisko nebylo. No však čo už. A už jsem potom potkal, protože 2002 jsem se vrátil na Guyanu s kompaní Turnant, s mojím útvarem na 5 měsíců. A předposlední den odjezdu jsem mu potkal na diskotéce. Ty kokos. Já říkám, co tady děláš? A ona mi řekla, že měla sestru v Kuru, ale že mi to jako neřekla a to ne. A ona nám, jo, Dubek, měla jsem s tebou hodně problémů, policajti, taxi, Indián s loďou a tohle. Ty kokos. No a čo potom? No a to jsem uviděl v 2002, no a potom kompaní Turnant konec, tak jsme se vrátili do Francie a já mám tak celkově tak vlastně pobyt Guyana, 93, 95, 96 byl Jugoslávie 5 měsíců a potom skoro každý rok bylo Djibouti a v 2002 vlastně byl ta Guyana na 5 měsíců, jako ne. A Djibouti to bylo dobrý, protože tam za prvé pracovní doba, pokud si v kasárnách, začala v 5 hodin budíček a konec ve 13 hodin. A pěkný prachy tam byly. Jo. V té době 2000 a tak tam to už vycházelo na nějakých 3300, 3500 euro, jako ne? To byly pěkný prachy, že? Jasné. Vráťme sa ešte k tej Guyane, že čo sme spolu všetko pozažívali. A ja si tiež len matne pamätám už na veci a napríklad, kde to bolo? Keď niekde sme sa tak rozložili v nejakom poli, ruksaky dole, tam sme odpočívali. To bylo v Portoriku, to jsme měli cvičení s Američanama tam. A měli jsme ten denní program, ale akorát, že se to nějak zastavilo ve 14 hodin a mělo až večera se zatmí, měli jsme dělat topo noční. No. Tak jsme leželi všetci tento klíďo, kecali, odpočívali a to, ne. A těsně nějak předtím, než jsme měl být nástup na to, tak já jsem nějak usnul.
byl nástup a mě si nikdo nevšiml, že tam chrápu, vole, a oni šli dělat topo. A mě Ako tam, orientácia, vieš, vonom. a mě tam nechali chrapat, nebo. A oni se pak vrátili. Já říkám, co už jdem, nebo co, ne? A Robo přišel a říká, protože konec, vole. Víte, jste jí chrápal celou dobu, vole. Říkám, ty vole, vystrašený trochu, ale pohoda, na to nikdo nepřišel. Ani velitel čety a to. A Robo říká, kurva, to kdybych věděl, tak chrapu tady s tebou asi. Do piče. No, a takisto na tých raketách, jak som spomínal, keď sme boli, To bolo dosť onervín až do piče. Já jsem to bral jako spíš jako veget, ne? No však veget, ale na jednom mieste som bol v pojebanom kríku. Komáru jak cíbu, Strašné. To ma zabíjalo tie komáre. My jsme vždycky vlastně 2 dní před Odletem? výstřelem té rakety, tak jsme vlastně ve vzdálenosti asi tak 5 kilometrů okolo té rakety byly ty věže takový, kde člověk byl na té věži a 2 hodiny, pak se střídal a to vycházelo tak, že 4 hodiny měl volno a 2 hodiny stál. A tak bylo vlastně 2 dny v kuse. Na té věži, jak byl, tak, protože to bylo v bažinách tam a to, tak povinná taková síťka na hlavu, protože komáři by tě rozmontovali tam, to bylo tak komáru jak svině, nevím. To by ste neverili, naozaj, to bolo peklo úplne. No a jedenkrát raketa se vystřelila, pak se ještě chvílečku čekalo, jako jestli nespadne nebo tak něco a pak povel, balíme věci a jeli jsme do kasáren, ne? To jsme přijeli nějak v 10 večer a potom jsme zase využívali ty služby, tam ty kreditního systému, vole. Kredit funguje dobře po celém světě, Ako ne? ja som hovoril, akože Legia, že super, zašportuješ si, zamakáš si, ale to, čo je potom, Jaká by aj, to chápeš? Keď si bol len v kasárniach 5 hodín padlo, všetci sme vedeli, kde sú naše pozice. Přes den sportovci jak cip, ne? A večerku a to bylo zase jinčí lidi. Zverina, no. A to, my sme boli aký sprostí, však hovor ty, povedz prosím ťa o tom zážitku, keď sme šlápali po džungli už pár dní a tam sme narazili na tých indiánov, ne? To byla taková vesnice, ne? A malý děcka, to škoda, že jsem zapomněl ty fotky, ale mám je myslím na Facebooku. Ja mám fotky hore, len to vložím potom do videa, keď tak. No a tam vlastně ten případ, co s tím Myškolci? Maďarem, ne? On takový měl hlavu, ne? Už od přírody a jako popichali ty včely, ne? Tak on vypadal jak v tým filmu E.T., ne? No a co se týče pochodů, tak vždycky, jak jsme pochodovali, tak abych si ulehčil, tak v hlavě jsem přemýšlel o dovolené, o takových lepších věcech. O domové, jak bolo, zážitky. To, takový filmy, ne? A kdyby toto člověk neměl, tak hodina pochodu, 2 hodiny. 2 hodiny pochodu, tak celý den, jako ne? No. A jak jsi tak přemýšlel o pičovinách, tak se ti to tak ulehčilo. A říkáš, ty, už je 12. hodina, ty, No super. a hlavne tam po tej džungli, vieš, ak to je, tam moc toho neušlapeš a tam je stále hore, dole, kopec, z kopca do kopca. bažina. Takže tam moc kilometrov neurobíš, ale šlapeš v kuse, vieš. Od tmy do tmy. Od tmy do tmy. V Evropě máš asi tak denní pochod, tak 30 km rychlost. Na té Guajaně tam bylo 5 km, tam člověk víc neudělal, protože močále a takový to. A my jsme se vždycky tak zastavili tak kolem 16. hodiny, protože tam se rychle stmívá v džungli, ne? Udělali jsme si hamaky, jsme se tam okoupali v nějaké řece a takový, ne? Ale člověk to tak necítil, bral to všechno tak přírodně, ale přitom byli tam hadi, anakondy, škorpioni, jedovatí hadi, jaguáři tam byli a... Opice, ne? Ale člověkovi tak nepřišlo tak jakože nějaký nebezpečí, ne? Neprišlo, lebo pamätám si, keď my dva sme domaršovali, dali sme si vedľa seba hamaky a na jednu palmu, takú tenšiu, vieš. A teraz naozaj rozbitý. Sme si dali hamaky, láhli sme si, ne? A
Už som spál, len som cítil, jak klesamec. A plesk na zem, vieš. Strom. A tak som bol rozbitý a vedel som, že sú tam škorpióni, sú tam hociaké plázy, ne? Hovorím, jebem na to, mám to v ríti. Spím ďalej. A tak sme vlastne spali až do rana na zemi. Lebo takisto aj Kanady, keď máš boty, ne? Tak si dáš 2 kolíky do zeme, si zahondíš a takto si ich pretočíš a tak ich máš, vieš. Nenašli nejaký bestie škorpióny. No, lebo niečo ti tam náleze, dáš si botu a skončil si. A taky sme tam měli zakázaný nosit lampy, ne? No. Jenom svíčky, protože tam je taková nemoc, ešmaňos. To jsou takové jak bakterie, které žijou v korunách stromů. A jak zasvítí světlem, tak oni ti po tím světle slezou dole a potom tě užerou a vyžírají ti maso, jako ne. Tam bylo, Ináč to je také, že lepra. to se jmenuje lepra, myslím, po česku. No, to je lepra. Jako většinou to kluci měli na nohách nebo na rukách, ale jak ti to sedne na tvář, tak to už máš známky až dokonce... To je vidieť, ja som mal na nohe, však ja som, to je hole, ja som mal na pete, počúvaj ma, a to som mal, vieš, jak dlho? Ja som mal na pete takúto dieru hlbokú, nome donútra. Tak vyžraté, vieš, nome si tam palec strčil. A na druhém místě potom další nemoc, co byla, to byla malárie, paludism, to je zase přes komáry. A to my jsme, aj s Robom, my jsme byli hlídat brazilské hranice a tam naša celá skupina to dostala. Ale až po návratu z mise, nějak do týdna, jsme se všetci nazbírali v nemocnici, ne a to. A potom, jak jsme vyšli z nemocnice, tak místo by nám poděkovali tak nebo tak nás ještě za to šupli do basy. Lebo sme nedodržali to, čo sme mali, ne? Neuposlechnutí rozkazů, to znamená, že ty prášky proti paludism, někteří to nebrali, samozřejmě aj já, protože to by ti rozjebalo žaludek. Kokot, vieš, ráno ti to dajú, ty kokot nalačno a mám si jeba tabletky. Chodit běhat, to, ne to. A oni nám vlastně brali krev a podle toho viděli, jak jsi to bral, jestli pravidelně nebo ne to, ne? A jediné, čo som dával, tie tabletky, tak to sme si dávali, sme mali, jak sa to volalo? Butyl, ne? Do vody Do vody, vieš, sme si dávali tie tabletky, ktorá ti to dezinfikovala vlastne, ne? Lebo tam si pil vodu, ty kokot z barčov, červenú vodu si pil z barzaké mláky, ne? Z dažďa. Z tých potůčků a takový a... No a potom jsme dostali 7 dní basy za to. A potom naša rota někam měla nějakou si misí, tak nám dali určitý, jsme museli udělat, nějak nás potřebovali zaměstnat, jako ne, tak nás naházeli na určitý kurzy a takový a... Ty si koľko vlastne tam odsedel? Ty si tam bol... Jako na Gvajáně jsem tam měl, myslím, 15 dní, ale celkově tak za mou celou kariéru legie, to jsem měl 130 dní. A popíš tam basu, že jak bola? Tak, lebo za mňa v pohodičke. Na Gvajáně, abych to nazval, tak na Gvajáně tam... Tam bola fúlka. Tam už přímo ten pobyt přes noc už nebyl moc sympatický, protože se tam každý potil, smrad, madrace na zemi a takový. V té Evropě tam už to bylo trochu, že už člověk měl lůžko, ale je to takový, že bych to nazval jak práce pod národním výborem. Ne? Člověk začal ráno v 5 zametat po kasárnách a to. Potom se lítalo tam s oběďákama pro nemocnicu. No akože komplet servis nejaký sa tam robil okolo toho. Ale tam v tej Gujáne to bola akože čistá díra. To bola čistá díra, ty kokos. Viem, že sme tam mali ešte v strede takú miestnosť a tam taký dlhý stôl a my sme tam žrali, nám dali jesť, ne? A sme chodili okolo toho stola, tak sme jedli, ty kokos. Ta basa nebyla moc sympatická, protože tam proti Evropě bylo hodně lidí, tam sedělo, ne? Tam, však, lebo tam sa ty kokos... Tam byl přístup k drogám a takový a nám dělali namátkovou kontrolu drog, ne? Se vyčural do sklinky a papír a pak zjistili, kdo něco bral nebo ne, že jo. Tak já jsem měl štěstí, mě taky věci nezajímaly, tak...
My sme to nejak neriešili, my sme riešili ten chlás a děvky. A já, co jsem měl basu, tak to bylo kvůli, koupil jsem si auto bez povolení, našli u mě pás, civilní hadry, že tě chytli ve městě v civilních hadrách a takový pitloviny. Však, a mňa za to, čo sme boli my, a potom ma ešte jebli za to, že som mal špinavé Kanady, ty kokoro, zaprašené Kanady. Já jsem, co se týče disciplíny, to jsem neměl, já jsem to tak... A tak tam disciplínu, tam si nedovolil, ty kokot, pokiaľ si bol v kasarnách. Iné je, že sme boli vonku a ten polis militári vlastne, čo boli policajti vojenskí, oni behali po vonku a vedeli, že čo sa deje vonku, vieš, lebo tam to bolo dosť drsné, si myslím. A tam sami legionár rožrali. Nemusel kontrolovat nějakou kartu vojenskou, jestli si legoš nebo ne, protože to už bylo vidět na hlavě. No však ja ste videl, že nejsi černý, ne? Ale akože tam veľakrát ako sa len nakladalo tých legošov, ne, do toho džipu. Najebaných, len sa to nakladalo. To bylo 2 polis militér v jednom voze a vždycky služba, co tam přišla, ne? Áno. Z těch bojových rod. No čak, ja som tam bol služba. Byli vždycky 2 na noc a... Když naše, pamätáš si, to bol taký Polák, taký veľký jak hovado. Pamätáš si ho? Taký blondiak Poliak. Strašne veľký polis militári v Guajane. To už neviem. Ten sa tiež s tým nejebal, ten nakladal tých ľudí, bariak. Tak to už byli na tým polis militár, to byl, tak to byli takový už povahově jako silnější lidé, jako ne? Že, no však áno, však určite, že takých tam vyberali. Počkej, asi na... Já bych to třeba nemohl dělat, protože nevím, nabírat třeba nějakého kámoša, co tento a... Áno, oni boli chrapúni, oni nabrali aj kámoša. Čo si myslíš? Do piči. No dobré, a prejdime ešte, prosím ťa, ja si nalejem. Počkaj sekundu. Vítáme vás v pořadu, máte nalito. Máte nalito? No ešte sa vráťme, prosím ťa, do tej džungle. Tam my sme po ceste, ak ten Miškocin mal tú hlavu 5-krát väčšiu, jak mal bežne, tak sme ho tam niekde nechali. Jsme ho tam nechali a... Medzi tými indiánmi, ne? To bylo nějak 2-3 dní, my jsme si tam udělali to svoje, co jsme měli, ten pochod, jsme někam, už tak přesně nepamatuju. Měli jsme určitou trasu udělat tam a zpátky, ne? No jasné. Potom jsme přišli, Miškolci trochu spuchl, jak se říká, spuchl, ne, po česku. Odpuchl, tak. Ale ty děcka, oni měli s něho strach, jak směl, ne? Ty mali indiánkovi, ako ty sa ho báli, jak hovado, že? Že to je jaký ten voodoo, kurva, ne? No. Dobre, a my sme, stala sa tam aj taká vec, že my sme, neviem, či to bolo konkrétne v tejto osade, alebo niekde inde, čo sme boli. Ty kokos, pamätáš si, my sme išli na tých pirogách, ne? Sme jazdili. To bylo Mission Fluvial, to jsme měli na loďách, vždycky jsme 2 dny jeli někam, kde jsme měli jet, tam jsme měli udělat ten svůj pochod tam a zpátky, tam bylo hodně kvůli pašeráci a tak, tam těžili zlato na černo a to a my jsme měli udělat takovou hlídku tam a zpět a šli jsme dokonce i tam tím, kde se těží zlato, ale legálně a to. Potom zase jsme 2 dny pojeli a tak a to trvalo vlastně 3 týdny a mě to bavilo, ne? To bolo dobré, to sme sa moc nenamákali, vieš, si sa vozil na tých loďkách. A viem, že sme išli na tej loďke, ne, ty kokos, a pozerám a taký svah a tam indiánka, ty kokos, jak z filmu Holé kozy a pomalovaná. Pamätáš si to? Krásna také dievča. A s holými kozami, ty kokos, pozerám, že čo ti jebe brutalita. Úplne, že exotika, jak hovado. No a tam potom v tej dedine sme si dali v noci pauzu, ne, a tam sme v tej osade medzi tými indiánmi ostali, víš, ale víš, akí indiáni, víš, tričko, Adidas. No ale děcka tam lítali s týma takýma plachtama, takovýma... Áno, ale akože už boli takí, že vedeli, že čo je ale tak to bylo civilizace. Polooblíkaní jako trička Adidas, ale přes spodek třeba indiánské a tak. No a my sme sa tam s nimi najebali. Po marši unavení, čo by si mali spať, lebo ráno ideš ďalej šlápať a my ne. My rozbité a ešte mali sme všetci so sebou tie biele rumy guajanské. To bola vlastne dezinfekcia povinná. To byla taková povinná tradice, jako, to nám to neřekl jako velitel čety, berte si chlast, ale kapráli a tak, ne, řekli, hlavně nezapomeňte na dezinfekci, každý litr toho guajanského rumu, ne, vždycky po večerách popíjeli s kávičkou a tak. No a my sme sa proste s tými indiánmi tam nadrbali, ne, úplne. A už sme boli rozbehnutí a všetko sme vypili
A oni mali chlast Indiáni, ohnivú vodu. A kapral Dubek sa nelenil. Jediné, čo máš, je tvoj spacák ako hamak, hej? Čo si zavesíš na strom a spíš na stromy. Tak on bol ochotný, že ja mu to dám. Že vymeníme, tak vymenil mu hamak za tú fľašu chlastu. Jasné, že sme to popili, vypili, ale Dubek nebol sprostý. Nebyl ani hamak, nebyl ani rum. Rum vypitý, on chudák bez hamaku. Tak sme to vymysleli ináč po slovensky, alebo po československy. Zistili sme, kam si ten hamak Indián schoval, tak sme mu ho zobrali naspäť. A bylo vše v pořádku. A všetko bolo v poriadku. A tak to by si mal prúser, ty kokos, keby si ten hamak nemal. Chrapat na zemi to po dobu, celou dobu pobytu. 3 týždne. To by ťa jeblo na 100% niečo. Škorpión, had nebo tak. Ale možno by si mohol spať, jak ten oný lenochod. To piči. No a potom, co tam ještě bylo? Teda, jak jsme dělali to stáž komando Guajana, ne? Jak byl ty 3 dní přežití, jako ne? To bolo výborné. Jako se zbraňou, ale neměl jsi nic. Patrony, to měl seržant, ne? Byly 3 patrony, 1 svíčka, 1 krabička sirek na zapálení a to bylo vše. A teďka se postarejte, co k jídlu, ne? Tak, vlastne bolo to po tej strašnej makačke, tak potom my sme boli ešte šťastní, že ježiš, máme to za sebou super a oni nám dali, že dobre, nastúpte si, ešte šnúrky nám z Kanad zobrali všetko a vyviezli nás na taký malý ostrov s loďami. OK, tu sa vidíme za 3 dny, ne? No a s náma byl teda ten Portugalec, ne? No. On si skoval prachy do šprcky. A do ryti. Do ryti a potom to vytáhl a toho Indiána tam na té loďce, ne? On tam kričal, ne? Help, ty kokoďa, že to je kokoďaká hamba. Ale Indián došel, ne, na té loďky. A mu dal prachy, typek dovezl, co měl, mu dal nějakou zálohu a potom mu doplatil ten zbytek. Bylo rýže, kuře tam bylo, cigarety dovezl, ne? Ty kokot, ale tam sme sa delili úplne o všetko, kamaráde. S každým, to bolo fakt tak super vzťahy. Úplne o všetko, o cigarety, o žrádlo, o kávu, o všetko sme sa delili. Koľko je, toľko je. To bolo perfektné. To som tu nezažil. No a pamätáš si, niekto jebol, že dáme si, niekto chytil korytnačku. Jo, to bylo... Želvu. Také Slovák, tyba, nevím už, jak se jmenoval. No. Ale on kokot jebol celú do pahreby. Ve všetkým tento. Nevypchá tam, nevieš, fuj. Potom jenom vyškrabáš, to byl upečený, vyškrabal ten vnitřek a... To smrdelo jak svinia. Potom normálne takú... Druhý tam s potkánem v ruce, ne? To potká na tú lesnú krysu nejakú, alebo čo to bolo, ne? Ale toho som si dal, to bolo normálne kurace mäso. Připadal jsem si jak ve Vietnamu na dovolené. Ty kokos, normálne prisahám takéto biele mäsko. Každý kúsok sme mali a ešte sme sa aj z tej vody, akože polevka, víš. Potom anakondu jsme zkoušeli, to je jenom ten prostředek, ne? Tam, kde je nejvíc těch svalů. To som nedával. Vím, že jsme tam jedenkrát opicu vařili, jo? Mám aj fotku niekde, potom vrchu ukážem. vypadalo jak Maďarom guláš. Počkaj, neviem, či to nemám aj v telefóne, ty kokos. Len takto, nechce sa mi to nejak dokladať, čak potom keď... Ja mám tam v telefónu. Potom keď nájdem fotky, pozri to, že či to... Tak takto, to už bolo pripravené. Ja mám taky, myslím, tam fotku. Dobre. To nemusím ukazovať až potom, ne? Už som ukázal. Jo, dobre. Počúvaj, a pamätáš si ešte taká vec pred nami, že sa stalo neviem koľko turnusov, že tam bola nejaká čata, išla tiež po džungli dlho a že Bylo to, že oni se měli údajně ztratit. Ale to bylo úplně před nama, ne? No, ale že našli potom aj počase nejaké rozhádzané veci ich a tak po džungli, ale že ich vôbec nenašli. Někdo říkal, že zaútočili na ně opice a tak to, no. To nevím, ale nikoho nenašli. Bo. Ty kokos. Vidíš to, opice sa najebu tiež, keď sú v tlúpe. A nebo spíš, že nechali věci na místě, opice to rozházeli a potom narazili na nějaký na nějakou tou četu, co tam těžili zlato na černo, ne? Že posílili, nevím, hodně verzí, ale to teďka nedovedu vysvětlit, tady tu situaci, ale
A kdo Stala se. vypostrelal 20 chlapov, ty kokos? Vím, nějaká partia velká, co tam těžili zlato v noci, tento je Ty napadli. kokos, myslíš, že tak? Zahrabali, nechali věci na povrchu a potom opice to rozházeli. To už sa nedozvieme, ale akože prúser, no. Prúser. Čo sme tam vlastne mali všetko za tieto stáže a tieto veci? My sme boli, to bol stáž kombat, čo sme tam po tú opičú dráhu, neviem koľko kilometrov po tom bahne. To stáž komando Gvajana, to se tak dělilo tak na dva takové kurzy. To byly vlastně to jedno, kde bylo ty překážkové dráhy osobní, to tam bylo, myslím, jak, jestli to měl udělat do 6 minut, a skupinová překážková dráha, to bylo, myslím, tak, měl na to člověk, myslím, 4 nebo 5 hodin. No. Možná se pletu, jako ne, protože už je hodně roku a to. To je jedno, no. A jak se vlastně skončila ta skupinová překážková dráha, tak vlastně byl nástup a potom jsme vlastně šli 3 dní na přežití, ne? Na ten pochod. Ale to minule tam říkal v tom tvým podcastu, ale nedokončil jsi to tak, jak to mělo být. Protože my, jak jsme skončili vlastně ten pochod 3denní, tak se to vlastně zakončovalo tím, že jsem měl poskládat vor, jeden velký vor, a s tím vorem musel přeplut na druhou stranu řeky. Áno, človeče. Ale ne, já říkám, dobrý, vor už se postavil, klíďo, píďo, už veget, ne, nalodíme se na vor a na druhou stranu a konec, ne. Taký chuj. To splaval vedle voru a ten vor musel dát na druhou stranu té řeky. Dotlačiť. A šířka té řeky bylo, myslím, o něco širší než ten váš Dunaj tady v Bratislavě. A celou dobu, jak jsme pluli, tak to bylo asi na druhou stranu, to trvalo tak asi 1,5 hodiny, tyjo. Potom jsme se vlastně vynořili, tento na druhé straně a potom jsme šli pěšky tam do toho kopca, tam, kde byly vlastně ty takový ten malý tábor, tam, kde jsme měli svoje věci a to. To se skončilo, sprcha to, potom byl nástup a potom bylo slavnostní předávání toho oznaku jako komando Gvajana, ne? Potom byl to pití, jídlo, takový to, slavnostní a to a konec kurzu, ne? Druhý den ráno nástup a zpátky do kasáren, ne? A potom ještě bylo to stáž komando Gvajana, ale komba. Hej. To jsme neměli velký batoh, žádný nic, to byl takový malinký muzet, kde byl hamák, taky ty základní věci. A tam jsme vlastně nacvičovali určitý ty bojové systémy a takový tento. A ještě taky předtím byl vstup na tady ten kurz tím, že jsme měli 8 kilometrů plná polní. Vidmil TAP? A lano bylo 8 metrů, myslím. Tak asi přibližně. Já jsem vyšplal na vrch, mě to tam nějak uklouzlo na vrchu. A po tým laně jsem sjel doleva, ruky celý to, tak hned na infirmerii, k doktorovi, ten mi to tam zdesinfikoval a to a říkám, ty super, aspoň to nemusím dělat, ne, mě dají jako inap, ne, a řekl, to máš dobrý a to, ne, tak jsem si musel skončit ten kurz a... Však chodit si mohl. Chodit si mohl, ne. Do A mě to začalo, infekce do toho začala a to, ale Bonuvrie, náš velitel čety, řekl Deduch, super. Ty kokos, to bol náš bežec, ty kokos, to bol šéf sekcie vlastne. Ale mě to běhání nevadilo, já jsem to běhání měl rád. On miloval beh, vieš, ten náš šéf vlastne, tak sme stále behali s ním jak magori. On bol ináč perfektný bežec, to je pravda. A ja som bol skôr na tie silové veci, že tie opiče, dráhy a tieto veci, šplhanie, nálane, to bolo super. Ale ten beh som neznášal. Já jsem kolikrát, ráno jsme udělali 10 kilometrů a já jsem potom ještě večer chodil běhat tam na ten kopec tam za městem, jak se to jmenovalo? To už ja nepamätám takéto veci. To bylo asi tak 5 kilometrů na silnici a potom na vrchu, na takový kopec, ne? A to bylo asi tak, nevím, 7 kilometrů. To bylo ráno běhat a ještě večer běhat, ne? Blázen. No a potom, když jsme tady tak já jsem dovezl, přímo koupil v kasárnách cizinecké legie. Tady to víno, nevím, jestli to bude dobře vidět na kameru. Tady kamera, ne? Jo.
Je to vidět? Hej. To je víno, co cizinecká legie si pěstuje sama. Takový bych to nazval, takový domov důchodců, kde jsou invalidi, buď fyzičtí, nebo na psychiku a... To je to, čo som spomínal vlastne, ten zámoček sme to volali, tam sme chodili ako zobáci, sme tam chodili, jak sa to povie, robiť ten servis, hej? Tam, kde sme museli umývať a starať sa, umývať ich. No tam, tam jak se hlasíš až do legie, tak já jsem tam byl, jsme tam byli na tým poli, kde jsou ty vinice, tak jsme tam byli, 2 dny jsme tam pracovali a to. A oni jsou docela dobře, co se týče kvality vína, jsou na tým úplně super, mají fakt dobrý víno. A toto jsem přivezl pro nějakého fanouška tady pouličních řečí. Stačí potom napsat jenom do toho podcastu. To uvidíme, že nejak sa dohodneme, že čo napsať, alebo niekoho vylosujeme z komentujúcich. Já bych to navrhl tak, že napsat telefonní číslo. A čo? A potom budeš dělat to, po Slovensku se říká žerbování, ne? No však nemusí napísať telefónne číslo, vieš, každý nechce dať číslo. Môže napísať, že nejaké slovo alebo niečo. Hoci čo a uvidím v komente, že kto to je, tak to Dobrý, vylosujeme. tak to nechám na Robovi toto. Nejak to vymyslíme. Ale to tá flaška je na vyhrátí, jo? Tak máme tu plus aj nejaké suveníry doniesol, Lajkujte a... ktoré by sme mohli dať. Máme tu takúto krásnu plachtu, Která je tady. ktorá nám tu visí. Máme tu nejaké nálepky, nejaké magnetky, nejaké kľúčenky. Legionnaire étranger. Takže určite budeme niečo rozdávať, jo? Dobre. Guajanu by sme vlastne mali za sebou, dajme tomu, však je tam milión zážitkov, určite sa ešte stretneme a budeme kecať o, čo si spomenieme o veciach a potom, ty si vlastne z tej Guajany išiel kam? Naspäť do Francie, já ne? jsem byl, no vlastně bych se možná ještě vrátil zpátky tento, protože jak my jsme měli tu maláriu a naša rota potom nebyla v kasárnách, tak nás nějak museli zaměstnat a tak mě dali na kurz týdenní na LRASE, to má protitanková ta. A potom ještě jeden kurz, já jsem chtěl jít na automechanika, ale mi řekli, že ještě tak nemluvím dobře francouzsky. Tak mě dali, že nechci do kuchyně, ne? Já říkám, ty super, veget, protibojové rotě a to. I když jsem skončil druhý, tak jsem tam potom nezůstal, protože můj velitel... Ešte takto, aby sme si rozumeli, hej, ty ako tých prvých 5 rokov, alebo koľko si tam vlastne si v tej bojovej jednotke. Nemôžeš sa dostať ty, že ako niekde do kuchyne, alebo niekde, lebo tam proste musíš si odjebať tú bojovú musíš jednotku. Musíš si odjebať tú bojovou rotu a potom někam můžeš jít, ne? To není tak, že přijdeš do ligy a hned si někde v kuchyni nebo tak, to neexistuje, že? No dobre. No, tak jsem si Guajanu potom dokončil na té bojové rotě a potom jsem byl převelený do Lardoise k ženistům a potom jsem si tam ještě odjebal něco na té bojové, potom jsme ještě vlastně jeli do Jugoslávie a to. A když jsme se vrátili a to, tak hledali někoho do kuchyně, jako šéf kuchaře, tak mě dali do důstojnická jídelna. To jsem bydlel úplně mimo kasárny, na takým hradě, ne? Úplně veget jak svině, no, ale to jsem tak vydržel tak 3 roky. Potom jsem šel do transportu, jsem byl u transportu a potom ke koncu, asi tak 4 roky před odchodem do důchodu, tak jsem měl na starosti, co se týče prodeje bar a takový obchůdek, ne? Chlapci, ale tak sa dá vydržať 15 rokov v Legii, ty kokos. 3 roky v kuchyni a potom 4 roky v foje, či jak sme to volali? Foje, no. Vo foje, ty kokos. Kde si robil ešte biznis, viebanček, že? Tak tam se brachy dali vydělat, nebo? Ve městě si nakupoval a v kasárnách si prodával, ne? Cigarety, piva a to. No ale potom jsem vždycky na svém autě musel co rok měnit tlumiče na autě, že? To jsem vyjížděl do kasáren jak ten starý Citroen, víš jak, ne? No, ty kokos. No a mezi tím ještě jsme jezdili na Djibouti, tam to bylo taky super.
Za prvé ta pracovní doba, pokud si v kasárnách, v 5 ráno budíček, ve 13 hodín konec, potom sme mohli do mesta a tak. Dobre, keď si mi teraz pripomenul, že Djibouti, tam bol vlastne aj Edo Ciganek, hej? To je náš spoločný kamarát Slovak z Bratislavy, ktorý už není medzi nami. A tiež som hovoril ten príbeh, myslím, aby si vedel, keď som bol, že on vlastne bol taký ten iniciátor, že poďme do Legie. Ja som s ním na vojne, ne, vo Vojnoroch. A ja, že ne, že si blázen, mňa to nebaví, takéto veci, vieš, že on zdrhol, išiel tam. A potom, keď sme boli v tej Obani vlastne na nástupe, už ja už som išiel vlastne, som letel do Guyany, on práve došiel z Djibouti, vieš. A on pozerá, že ty kokos, tak hneď došiel ku mne, ja som ho nespoznal. Došiel ku mne už starý pes legionársky, ne? A začal na mňa francúzsky a ja vystrašene som kúkal na ňo, že čo chce, potom pozerám, že čo ti jebe si to ty? Tak sa smial, že ty si blázen. Jak se vrátil z Djibouti, tak ho vlastně afektovali potom do NIM. Sizem Reg išiel, ne? Ne, byl Duzem Rej. Hej? U NIM, u pěšáků, ne? Ale jeho jsem poznal až, jak jsem byl v civilu. Přes jednu kamarádku a... Však to on bol v Marseille, on zostal, ne? On byl v Marseille, no. No, on tam zostal. A on po 5 rokoch odišiel. Tyve, to nevím, jestli... Áno, on bol 5 rokov a potom išiel do civilu. Říkal 8 rokov, nejsem Áno? prostý. Neviem, to ale by som klamal. taky neviem. To by som klamal. No dobre, a čo život potom vo Francúzsku? Jak si sa tam uchytil, alebo čo si začal robiť? Alebo čo taký Legoš tam môže robiť? Tak většinou Legoš je security nebo ježdění kamionu, anebo si přímo otevřou firmy na osobní ochranu, buď ve Francii, anebo většinou v Africe a tak, ne? Ozaj, a čo Alex? On tam zostal v Guyane a potom, jak on dopadol? Čo vieš o ňom? Vím, že oni se tam nějak, jedna česká banda celá, a oni zdezertovali spolu z Guyany, co jsem tak slyšel teda, protože já jsem odešel a oni až po mě odcházeli. A oni všetci do Tajska vyjebali. A potom, co Alex tam, tak to třeba se dívat na inčí podcasty, kde to dokonce on sám to vysvětluje, ne? On byl u toho aj u toho... Hej, no, však to je jedno, bol a čo? Oni tam nějakou bandu, taká malá mafie, co myslím s drogama tam dělali, ne? No, a to je odvaj v Tajsku s drogami robí asi, že? A on měl takový štěstí, že on měl ženu a jeho žena byla dcera nějakého toho velkého policejního toho, ne? Na vrchu, ne? Tak měl štěstí za to, co tam provedli, takže jakože nebyl vězněný v Tajsku, ne? Protože on Američani si ho nějak vypítali, ne? A kromě Alexa, kdo tam ještě? No však oni akože ľudia poznajú toho Alexa väčšinou z tých podcastov, ostatných nepoznajú a pamätáš... Potom oni lidi do toho Tajska, jak oni odjeli, než tam restaurace pootvírali a takový, ne? Ty kokos, dobre. A pamätáš si toho, to som tiež spomínal, toho Portugalca Cortéza, on so mnou nastúpil v príjimači, on bol so mnou všade, príjimač. To je ten, co se jebl, ne? No a mali sme tie strelby a on si ty kokos dokázal samopalo otočiť oproti sebe na strelbách, vieš. Otočil si oproti sebe FAMAS a puf. Taky nechápu takový lidi. A on bol taký tichý, on sa s nikým nebavil, on tak si žil sám pre seba. To většinou někdo třeba, že mu baba uteče s někým inčím a takový. A ale my vôbec nevieme prečo, lebo však... Psychicky to nedají, ale už takový člověk, já myslím, v Legii by měl být psychicky silná osoba. A hlavne to najťažšie mal všetko za sebou, chápeš? A úplně to malinký, nějaká ženská třeba mu teče s někým inčím a on vůli taky... A čo čakal, že ide do Legie, že čo bude niekto tam 5 rokov čakať na ňo, alebo 3 roky, alebo 4 roky, alebo... Za prvé ten život, co se týče žití se ženskou, to je takový těžký, protože jsi zablokovaný od rána do večera, někdy si třeba 3 týdny v prdeli a tak a mít nějakou babu tam ze sebou, tak... Tak kokotina, to blbosť, na čo ti to je? Jako říkám, že kolikrát ty jsi někde v terénu a tvoja baba tam s někým inčím tam to, že... Neviem, nejak som netúžil mať v tom období nejakú vážnu
To ne, známost. to se nedalo, já bych to viděl jako nějakou zátěž spíš. Takovou, No že, jasné, jasné. Celý den od rána do večera tam máš fyzické věci a to. Přijdeš z práce dom a teďka se věnovat ženské, to je takový, že... Dobre. Potom prejdeme teda k tomu civilu. Ty si tam začal čo robiť potom? Já jsem chtěl, tam jsem měl kámoša Poláka a on chtěl dělat security na lodi. Jak třeba máš Somálie, jak jsou ti piráti a takový. A tak mě to tak trošku chytlo, ale problém byl v tom, že tam bylo třeba vidět anglicky. Tak toto mě pryč ze stolu a potom mě bavilo jako aj děcko, kamiony a tak šel jsem do kamionu, že jo. Tak taká práce, co dá se říct, placená je dobře. Já mám tak 4,5 tisíce asi v euro a plus 950 euro důchod, tak přes 5 tisíc každý měsíc točím, ne? Tak ale zase mákaš, popravde, jazdíš. Ale mě to tak baví, jako to cestování. Neděláš pořád po každé tu samou práci stejnou, ne? Tam ve Španělsku, v Maďarsku jsem byl, v Dánsku. Tak většinou jezdím Francii, ale my děláme opery, dekorace a tak. A díky toho vlastně jezdíme do ciziny, ne? A mě to tak baví, vždycky se na to těším a to. A čím víc víkendu si zablokovaný, tak tam máš potom premiér a takový. A... Jasné. Takže v pohodě by si v Legii jsme taky cestovali, ale to bylo spíš mezi kontinentama. A teďka je to v Evropě, že? Ale zemi, kterou miluju, to je Španělsko. A já, totálně. Úplně najvac. Ale hodně Čechů, co tak jezdí na dovolenky, tak spíš do Itálie, mně tak připadá. Že každý miluje Itáliu, to je, ty jsi tam byl minule, ne? Ale tak Itália není Itália, vieš, ako kde? Lebo ja takto hore nejak nie, ale ja chodím dole do Kalabria a to je po piči úplne brutál. Kalabria, tam mafia tam, ne? No, ale akože tam je úplne super, perfektné. Ale Španělsko je Španělsko, to... Je levnější a co miluju, to na Malorku, ostrovy, to je, tam jsem nebol. To je pecka. Pěkný moře, slunko tam pořád tento, vždycky to mám rád, ne letecký, ale na loďou, ne? Já vždycky beru v Toulon, vezmeme loď, 24 hodin na lodi a... Tak užíváš si důchod, vidím, užíváš si. Tak ještě jeden důchod čeká na mě, ale to až v 63, že jo. No. To počítám oba dva důchody dohromady, protože i ten vojenský, ono to tak trochu stoupá. Tak počítám, že bych měl tak 3,5 tisíca na důchod. Bydlení už koupený, svoje to, všecko to, tak... Dobre, aký je život vo Francúzsku? Jak sa tam žije? Jak tam je aj ten nočný život a tieto veci, mesto? Noční život. Já bydlím v Avignonu. To je pri Marseille? To je nedaleko je Marseille. A bych řekl, že teďka momentálně tak Francie tak hníje zaživa, bych řekl. To je za prvé důvod ta emigrace. Ten jih, ta Marseille spíš je taká arabská. Paříž, ta začíná dobře černat. A v noci, když člověk nechodí do těch čtvrtí, kde se prodávají drogy, asi v centru, tak tam nic nehrozí. Jako, ale samozřejmě nějaký to procento tam je, ale pokud tam začneš chodit do těch čtvrtí, kde se prodávají drogy a to, v Marseille tam třeba do těch čtvrtí ani oni tě nepustou. Tam jsou nějaké záterasy. Oni tam mají záterasy, bránu, mají tam ty svoje, co špehují, jestli nejede policie a takový, ne. A tam kolikrát je baba, co jede tam doktorka na nějaké staré paní, třeba jí tam nohy nějak ošetřit nebo tak musí mít nějaké povolení tam, jako už od nich, jako ne. Ty kokos, to takto až dopadlo. Ale... Lebo za mojich čas viem, že aj Marseille a toto, tak tam boli tí starí Arabáši a toto, ale tí boli jak Francúzi, oni boli úplne v pohode. Ale starí Arabáči, ti první Arabáči, to byli slušní lidi, co přišli za prací a akorát, že ta generace, co je teď, tak jim se do práce nechce a se jim ani nedivím, protože třeba nějaký malý děcko, co tam hlídá, jestli nepřijdou policajti,
tak on má 14-13 roků a 80 euro má na den za to. Záleží potom, u kého dělá, že jako ne. A teďka v Marseille tam začíná být hodně, se tam střílí a tak. Oni tak mezi sebou, ty mafie táto. A ti kluci na těch motorkách, říkám, mají 13-14 roků, přijede s Kalašnikovem a odjebe tam konkurenta, že? Ale oni schválně dělají, si berou tady ty děcka, protože když někoho zastřelí, tak však 18 let a potom ho pustí, že jo. Dobre, však určite ešte dáme nejaké veci konkrétnejšie a chcel by som tu privítať nášho priateľa Juraja. Konečne si tady, Juraj. No poď medzi nás, ja si tu presadnem. Zdravíme tě, pan Čapatý. Pan Čapatej. Sadaj. Ty kolik? Ty si ma, ja som Jurko. Jurko. Servus, Juri. Čau. Čau. Jurko, kolik vážíš? Nezničíme ten gauč. Ja tu sedávam, ale ty sedíš na mojej strane. Ja sa vždycky musím urobiť úpravný púpek. Radu. 115 ty máš. Ja mám viacej. Popíš mi to, čo to je? Ty slova. Legia naše vlast. Legia naša vlast. A ja som tam bol. No. Ja som bol na Korzike. Druhý regiment. Parašutist, étranger de Ty jsi tam parašutist. říkal, že tam na motorkách. Na motorke som tam bol, jasne, na motorke. No a tam teďka... sme sa čupli, sme sa fotili a došli takí, no boli to vojaci samozrejme, a hovorím, že chalani, že nefoťte sa, lebo dojde policia ako vojenská, že budú problémy. No a teďka tam na Korzice, tam teďka to Arabáči a Cigáni, taky tam už začíná tam mafia a tak, vydírání a tak, ale oni nejsou zase, jak jste byli vy předtím, tam oni normálně aj obyčejného pekařa vydírají a tak, nebo a něco dá, že pekař moc nevydělává. Počul, že vo Francúzsku normálne tam vydierajú nejakých slávnych muzikantov alebo spevákov. Teďka co tam v Marseille řádí, to je DZ Mafia. DZ, to je Arabáči. A oni tam jedou drogy a teďka tam začínají jej známí zpěváky vydírat a takový, ne, jako ne. V té Marseille to začíná být tak docela tak tvrdý, ne, ale... Vidíš, tak lepšie je byť neznámy spevák. Dobre sú aj bubny, Robo. Dobre sú aj bubny. Zaspievaj si za bubnami, teba nebudú vydierať. To akože takto vedia dopustiť ten štát, to sú tak drbnutí. A hlavne na Korzike, že tam sú legionári, prečo ich nepoužijú Jsou ako armádu? politici, co navrhli, že do těch čtvrtích nebezpečných a tak, no mají tam pustit armádu a vyčistí to tam. No. Ale Macron, místo aby se staral o svoji zemi, tak se radši sere na Ukrajinu a to, že jo. Tak oni tam na tu Ukrajinu, Francie dala hodně peněz, jakože dali jim požičky, nejenom Francie, ale celá Evropská unie a teďka jim vlastně jim nic nezbývá, protože Ukrajina tu válku prohraje na 100%. To je jedno, báme sa o Francúzsku. No. A ty prachy oni nevemou si naspátek od Ukrajiny, že jo. No a teraz čo, aké riešenie? A Francie úplně hníje zaživa. Za prvé by si tam mělo proti emigraci nějak postavit. No, že tam to je veselé ináč. Proti drogám těch dealerů a to, těch mafií, co teďka... Dřív to tak nebývalo, ta DZ mafia, nevím, jak dlouho v té Francii je. A doneslo sa aj ochutnať niečo? Donosu nebo? No a dřív to bylo tady na Slovensku v těch 90. letech, že? Dobre, ale oni si ako žijú takú svojej komunite, alebo zasahujú aj do tých Francúzov nejak, že to je tak cítiť, alebo len medzi sebou robia tieto... Stát? Títo Arabaši, táto mafia. Oni spíš tak mezi konkurenčníma skupinama, mezi sebou, tak. Hlavne tie drogy, čo robia. To je vlastně ta jejich největší práce, jako co dělají a do toho ještě mají, vydírají ty diskotéky a to a... Kokos to fakt, jak volá kedysi u nás diskotéky? Teďka těch zpěváků tam některých po nějaké ženské zpěvačce, teďka nevím přesně jméno, že 300 000 euro chtěli po ní, ne? Mm-hmm. A ona dala tam živý výstup, že na videu, že z nich nemá strach a žádný prach jim nedá.
A na Korzice tam ti cigáni a Arabáči tak, ale ti aj tam vydělají chudáky pekaře, který pomalu nic nevydělají, vole, a chcou taky po nich peníze, ne? Potom tam máš lidi, co pronajímají třeba lodě a tak, ne? Tak, Na Korzice? Na Korzice, no. Aha. A v tam Kalvi, tam je to centrum spíš. No. Ano, v Kalvi? V Kalvi. No. A to se tak dočteš z těch, co píšou na internetu a takový, že? Protože obyčejný člověk, co už se nezajímá o co se děje ve světě, tak nemá takový pocit, že? Pokud se do těch drog tam nehrabe, že? Pokud nechodíš... Jeden ročník, prepáč, som ťa prerušil, Tour de France začínalo na Korzike, keď si pamätáš. Není to tak dávno, 5 rokov dozadu, alebo 6. No. To začínalo tu tam, že pojazdili celú Korziku a potom išli do Francúzska. No. Máš rád kolo, tak? Ne, U nás Avignon, tam se jezdí jeden vyšlap na Mont Ventoux. Mont Ventoux. Mont Ventoux. Ja som to pozeral, pokiaľ som sedel, som to pozeral celý čas. No. Sagana, toto som celý čas pozeral. To ja moc kola taky moc nemusím. Ja som bicykloval s ním, ale som sedel. Ale my sme niečo aj na bicykloch robili v Legii. Čo sme robili na bicykloch? Roznášali poštu, ne? Jo, to bylo u těch brazilských hranic, tak jsme hlídali. No, na bicykloch. Tam bylo jedno místo, kde jsme seděli u řeky. No. A v noci daleko, ne, my jsme se vždycky střídali tam. Vy jste tam byli spolu? Spolu, ne? My jsme byli nečetě spolu. A on přišel nějak, myslím, půl roku po mě. A my jsme tak byli nejlepší kámoši, já, on a ještě ten tábor. A vlastně bylo jedno místo, kde jsme hlídali tu řeku. A to bylo tak třeba 2 dní a potom jsme se střídali s druhou skupinou, která třeba jezdila tu, kde vlastně ti Brazilci, co přicházeli na černo do Guajany, většinou těží to zlato, tak tam byla taká cesta, taká hlavní. A my jsme to jezdili na kolech tam a zpátky, jako ne. Potom tam byla pěší akce, že tam jsme někde pěšky chodili a potom toto udělal a potom měl třeba 1 nebo 2 dní volno, jako ne. To bylo v pohodě ještě. To. A ty jsi tam koľko ostal? Já 15 a 8 měsíců. 15 rokov? No. Jako z začátku ne, to poprvé jsem po přijímačů, já jsem chtěl do civilu, ne. Ale mě nabídli Guajanu, ne, že poslední místo na Guajanu a víš, jak já ještě dítě z komunismu, říkám, ty vole, nejdál jsem zatím tady ve Francii, říkám, ty vole, do Jižní Ameriky a to tam se podívat bylo těžký, že, zaprvé bylo třeba šošuláky, ne, tak jsem to podepsal, říkám, ty vole, Jižní Amerika, super, vole. Ale potom já se tak neměl tam žádný problémy, tak co se týče fyzičky, běhal jsem dobře, ploval jsem dobře, lano, to jsem, minimálku jsem vyšplal. Bez noh, že? Bez noh. No, bez noh. A potom trošku tak francouzština na začátku, ale to tam většinou tak ti kluci z východních států tak měli tak problémy s tím jazykem. A ženu máš Češku alebo Francúzsku? No, předtím jsem měl francouzsku, ale teď mám Češku, jsme spolu 3 roky a... A ona žije s tebou vo Francúzsku? Ne, ona teďka přijde ke mně v červencu, ne? Ano. A hodná ženská, rád, že ju mám a už bych to asi nevyměnil, ne? No a francúzsky sú dosť také o ničom, čo sme sa akože v tých časoch... Nevím, tu, co jsem jel, to... Pomalý, že bych musel skákat, jak ona bude pískat, ne? Tak... Ale jsme spolu tento procestovali, to měla dobrý prachy, že? To je dobré, tak a to teďka, co mám, tu rána nevyměním a máme náš životní plán a tak no, chudé na hotelu teď. A to není chuděra, však můžeš si pospat. Však áno. Jsem mi tam nechal love, říkám, tam se prodí po městě. Dobre. A ty čo vieš vlastne o nás, alebo o Ďurovi? Si sa ma pýtal nejaké veci, že či sa aj opýtaš? Tak potom z těch vašich podcastů a tak na YouTube a to a Sikorovci to známe. Ty to máš dosť To sú tí s tými, majú tí žlté brúška, víš? Sikorovi siroty, tak? No. Dobre, Ale vy na Slovensku, v Čechách, bylo tam taky, že, ale nebylo to tolik, jak u vás na Slovensku. U vás sa mi zdali skôr takí podvodníci, veľa boli a takíto, vieš, tí finanční. Podvodníci, a to bolo také drsnejšie.
To viděl jsi ten film, viděl jsi ten film Vodníci v Čechách, ne? No preto máte tých betonáže v tom jazere veľkom, ne? Či v priehrade. Vodníci v Čechách a podvodníci na Moravě. Jako bylo tom, tady na Slovensku jste to měli přímo každý okres jedna nějaká ta partia, ne? Co to bylo? No, zhruba. Tak. Bylo tady nějaký takový svobodný místo, jak třeba Švýcarsko v Evropě? Áno. Vedle Avignonu byl tam taky Slovák, ne? Aha. Ten se tam 10 roků zkovával, ne? A on tak nechtěl moc říkat. Já jsem věděl, že tam něco měl. A on bol tiež ako vojak? Ne. On byl v Izraelu, se schovával, v Tajsku a to. On si to odseděl, myslím, 2 týdny pospátku. Vyšel po 12 rokách si to odseděl, ne? A on tam měl něco s těma kyselinářama, ale ne přímo, nebyl tam nějaký, on byl tak spíš na spodku tam někde, ne? Toho som poznal z kyselinárov, toho, čo bol ich šéf, ten Jožko Kakoni. Kakoni. On predtým, kedysi mal takú firmu, zakladal a ja som u neho robil ako ochranku. A on začal tak nějak z ovoce zelenina. Áno, no, akože ne DPH, to bolo, vtedy to nosili tie fakturanti, no, tak brali veci a mal takú firmu spravenú a akože začalo sa mu to hýbať celkom. Len on čítal on pozeral tie, nech sa to volá, počkaj, že taký dobrý výraz k tomu je, že víš, že také tie bojové rozprávky nejaké, vieš, že doma preskakoval, vieš, mal barák rodiny, jeho žena preskakoval, vieš, lavičkami a strieľal. Takto, no, také. Rudo, a tam väčšinou, keď chalan skončí, že v Légii je to hociaká národnosť, tak a snaží sa ostať v tom Francúzsku, tak tam sa mu dosť ponúkajú takéto štýl práce v nejakých vyhadzovači, alebo takéto ochránky, alebo takéto veci. A v tej Guajáne, keď sme boli, tak tam... Pamätáš si, že aké tam boli nepovolené látky? Tam tá koka bola, ne? Veľa. Čo taký, že nočný život v Džibuti? Asi bol Džibuti? Jsem byl, 8krát jsem byl, ne? No, však popíš to, že jak to tam je, že večerom? 3 slovama, kurvy, chlas a chlebičky. A chlebičky boli ako dobré chlebičky, také jak u nás? Víš, jak se říká? Alebo jak u vás? Oni tam nějakého Legoša mačetou sekli. Ale to bolo ešte predo mnou. To si ale pamätám, to tam bylo... čo bolo na pol mesto predelené potom. Ale to bylo aj po mě tam bylo. Áno? Ne? A Legoši se všetci domluvili, ne? Spomali celý kasárny. Klasika, a šli do města a nám tam dávali vždycky 500 euro kapesného do ruky a zbytek šlo na konto, ne? Mhm. Ešte ja som Robovi hovoril, že so mňou bol jeden, sedel so mňou, býval so mňou na izbe akože. A tam bol tiež, on tam aj ženu mal, akože, Francúzsku, aj tam žila a on bol tiež, a mi ukázal takúto hrbu fotek mal. On bol niekde zo Zvolena. Vtedy som tam bol, keď sa postrelil do ryti, ale on nakoniec že vraj zomrel. On šel na diskotéku, vrátil se z diskotéky a žehlení a tak, to je v Legii veľká tradícia, že jo? Áno, to som počul tiež. Tuky a takový. Že aj keď von ideš, musíš byť vycukrikovaný. Tunak 3 pásiky, púky, ne? Tunak 2 a on takto bol, on kúka na ňo, že tu durmiluku, ale či spíš, alebo čo? A on, že ne, že ale nemôžem otvoriť oči. Jel 3D, jako. V jakom stave bol, no, že ja neviem otvoriť oči. Čo? A když jsem to proměnil na ty jejich peníze, to jsem měl stůl, tolik peněz, nebo? Opíš nám prosím ťa ešte tie nočné marše, čo sme mali. To bolo v džungli dosť nebezpečné a jak sme to chodili a s tými mačetami, jak sme chodili. Tak pochody většinou to bylo na nějakých asfaltových cestách, ale v té džungli to jsme měli většinou jenom noční topo, ne? No. Ale já si vemu jenom 200 a když vás budu potřebovat k něčemu, tak vám zavolám, vy přijedete a to, ne?
Říkám, jo, no dobrý, ne? Tak už jsem myslel jako ten styl bum bum, nebo jo, někomu na držku a to ne. A dívej se na moje ruky, ne? Když budu dělat tak říkej ví. Jak udělám tak řekneš no. Takže my sme vlastne takýto ostrý konflikt nemali. My sme tam boli na tom Haiti, len pripravení, že ideme do ostrého konfliktu. Dobre, a teraz to ja som tých konfliktov bol dosť všelijaký. Nemuselo byť Haiti, ne? Presne tak, a premostím teda, presne tak, ja som došiel z Legie, začal som robiť vlastne tu v partii, alebo v partiách túto robotu a ja som si uvedomil, že do piči, toto je Legia. Vieš, toto bol ostrý konflikt, non-stop si bol v ostrom konflikte a to Legia bola úplne, že paradička, no okrem tej makačky, vieš. Ja, kolikrát jsem řekl, že ta Legia to byl jak pasťák spíš, ne? No. No, tak dobre, ale keď niekto išiel tam, vieš, tak každý mal veľké oči na to, vieš. Taky hodně lidí tak přemýšľuje tak kolikrát, že tento... No však to preto, ja som bol, aby si vedel, ja som tam hovoril fakt realitu, kurva, ne, však jak sme boli v Gujáne a tak. A tam, čo aj tí ľudia komentovali, čo boli zamilovaní do týchto legionárskych zážitkov alebo vecí, tak normálne ma tam išli zožrať, že čo to ja si dovolím rozprávať, že ja som nikde nebol, to sú kokotiny, legionár je boh. Vieš, úplne kokotiny. Pane Bože. Vieš, a keď si predstavíš realitu, že legionár te jebe, všetko má v piči a nebudeme to teraz... Áno, keď si človek, ktorý žereš všetko, tak si aj tam taký... Mali sme tam takých ľudí, hej, čo žrali všetko, tak jak náš nemenovaný kapitán z Čech, čo sa preslavil v Čech. Lebo keď máš dostať že veľký trest a toto, takéto, jak sme boli my, tak tamto oni ti všetko pustia. Všetko, každý jeden hovor, s kým si volal, vieš, všetko ti... Oni čakali, kedy sa zapnem a potom ma ulovili na Zlatých pieskoch. A ja jediný takú bytku mi dali ma dobili, jak sa poskakali po mne. Dotýkam sa tmavých stien, neviem, či je noc, či deň. Za tebou